Takhle vypadala Praha v 16. století. Užijme si ten nádherný výhled na celé město. Staroměstské náměstí máme jako na dlani. Já vidím i orloj, tam jsme byli před chvílí. Už bychom měli najít další portál. Musíme spěchat. Vidím ho za Týnským chrámem. Bacha, přednost zprava! Pozdě, padáme! Brácha, drak? Nepřeháníš to trochu? Ale draci jsou součást středověkých pověstí. Pozor, šípy! Tak to bylo ochlub. Jsme v roce 1620 a napravo vidíme Bílou horu, kde se schýlají ke slavné bitvě. Tak tady bude ještě podzrádní horko. Raději mizíme. Drž se! A zase padáme! Mám takový pocit, že nás ten drak sežral. To není pocit, ale nechutná realita. Konečně nás vyplivnul. No, povoz plný mrtvol asi není výhra. Bohužel jsme spadli do morové epidemie. Tak konečně nějaký normální dopravní prostředek. Ježiši, co to hoří? To je velký požár Národního divadla, který jej zasáhl v roce 1881. Rychle pryč, brácha. Drž se, protože teď to bude pořádná jízda. Dívej ty, teď projíždíme celou průmyslovou revolucí. Je úžasné vidět ten vývoj od páry přes elektřinu až po první telekomunikační zařízení. Sakra, kde jsou koleje? Zřítíme se! Klivice je grát. Plavat se tak umíš, ne? Myslím, že potřebujeme loď. Mám něco lepšího. Ponorku. Super. Tak pod vodou jsem řeku dotahu ještě neviděla. Co ty lidi všechno nevyhodí? Takové poklady. Rybouhni. Brácha, jsi si jistý, že je to bezpečný? Docela to hází. To bude tím, že nás unáší velká povodeň v roce 1890, která výrazně poničila Karlov most. O sakra, to bude jízda. Tak to bylo opravdu těsný, ale teď musíme spěchat dál. Potřebujeme skvělého řidiče a nejrychlejší žena 30. let byla Eliška Junková. Jeď, Eliško, jeď, ty to zvládneš. Wow, co to je? Řidičům v předválečných letech vládla Eliška, ale v umění dominovaly nové styly, jako kubismus, impresionismus. Pozor, tramvaj! Klídek, to vyjde! Já ti dám klid. Teď už visíme doslova na vlásku. Nevidím v dnešní době žádného politického problému, který by státníci čestní a rozumní nemohli společným úsilím rozřešit mírně. Už jen kousek a budeme v dalším portálu. Wow, miluju letadla, to bude super.
Bacha, za námi! Myslím, že jsme ve druhé světové válce. Rychle, kde je další portál? Připravte se na nouzové přistání. Poslední getaway se zhroutila. Museli jsme přistát dřív, než jsme plánovali. Tahle věc je kaput, budeme muset pokračovat pěšky. Je květen 1945. Pražské povstání, to teda není opravdu nejlepší čas na odpočinek. Ano, ségra, válka ještě neskončila. Všichni bychom měli jít touhle cestou. Podle staré mapy je tam bunkr, který by nám prozatím měl